Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme Five Nights at Freddy's 1, pátou noc. What? Ajajaj, číka už se hájí. Moje taktika je taková, že se budu koukat takhle jenom na kameru s Foxym a budu tady takhle hlídat dveře. A to nějak tak jakoby, a takhle občas kouknu sem, jestli tam není ten na obrázku Golden Freddy. Pokud jste viděli video od Bonnie a Freddy animatronici celý příběh o FNAF 1, tak asi víte, o co jde. A Číka už je kde? Číka je v kuchyni. Je tady Bonnie? Je tady Bonnie. Dobře. Good. Dostal jsem se do pátý. Už se nedělá ty zvuky. OK. Jo, už. Dostal jsem se teda do páté noci. Ale nenatáčel jsem to. Protože by to bylo zbytečný, dalších těch mají 20 pokusů. Jsem zkusil takovouhle tu taktiku, jako dělám teď. A docela mi vychází, no. Freddy je tam. Freddyho jsem tenkrát viděl jako na kameře na těch záchodkách. OK, a když tak kluky XD, takovej srap zas nejsem, jo, v té hře. Takže Freddy teď bude tady, jo, Freddy je tady, good. Takže Luky, ty jsi měl horší taktiku, jo, takže jako sorry, ale pokud ti připadá takováhle taktika noobovská, tak jako sorry, no. O, Freddy už tam není. Freddy už tam není. Já nevím, kde je Freddy. A já radši to ani vědět nechci. O, Foxy. OK. Tady už bude blízko. Foxíku, co tam na mě čumíš? Je lepší Foxyho kontrolovat každou chvíli. Jo! Jestli dali jsme pátou noc. Lidi, já nedal třetí noc ani na 20 pokusů a pátou noc jsem dal na první. What the fuck is this? Co to jako je? Oh. Lidi. Čekají nás ještě 2 noci. Jo. OK lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A já se s vámi loučím a zatím čau.